Milí diváci, přijďte 12. června v 6 hodin do galerie Twain. Října jsi řekl? Června. Co řekl června? Dobré, ne, dobře. Října? Já nevím. Ne. Tak je to prosím vás 12. června, jo? V 6 hodin, skoro už večer, ale teď je světlo ještě dlouho. Světlo, jo. No, tak přijďte se podívat a bude tam třeba... Budeme hovořit moudře, budeme... prostě o Žižkovu a tak dále, ale jako blbý je, že tam nebude občerstvení. Jak to? No tam prostě není občerstvení, tam jenom galerie. Takže to si mám přivízt něco sebou? Ano, termosku sebou, prostě mám svačinku a tak dále. S čím? Se salámem, se sýrem, svačinku a termosku s kafem. S kafem? A slivovica nemůže být? Slivovica může být, ale nesmí být vidět. Ploskačky a to. Takže těšíme se? Těšíme se, já se na vás těším. Přijďte, 6 hodin 12. června. Doražte. Vraví čmaně.